Vážená poroto, dámy a pánové, jmenuji se Patrik Sklanzl a dovolte mi představit můj projekt s názvem Implementace mikroservisní architektury a dynamického pluginového ekosystému pro robustní sociální platformu s využitím orchestrace Kubernetes, ve zkratce SOSIGI. Sociální sítě jsou nedílnou součástí našeho každodenního života. Více než 5,2 miliardy lidí po celém světě tráví v průměru přes 2 hodiny denně na těchto platformách. Přesto současné sociální sítě vykazují několik zásadních nedostatků, které jsem se rozhodl adresovat ve svém projektu. Při analýze současných sociálních platform jsem identifikoval 3 hlavní problémy. Nedostatečná ochrana dětí a zranitelných skupin, stávající platformy buď neposkytují adekvátní ochranu, nebo nabízejí příliš omezené dětské verze bez možnosti plynulého přechodu. Druhá, zahlcení uživatelů nerelevantním obsahem. Algoritmy současných platform jsou navrženy primárně pro maximalizaci času stráveného na platformě, nikoliv pro kvalitu uživatelského zážitku. Třetí, velmi omezené možnosti personalizace prostředí. Uživatelé mají minimální kontrolu nad vzhledem a funkcionalitou rozhraní. Při analýze konkurenčních řešení jsem zjistil, že bezpečnost dětí je obecně podceňována. Dětské verze platform jsou často příliš omezené a neposkytují dostatečnou flexibilitu. Personalizace obsahu je omezená a uzavřené ekosystémy platform brání inovacím. SOSIGI je moje odpověď na tyto problémy. Jedná se o moderní sociální síť s robustní architekturou, bezpečnými autentizačními mechanismy a otevřeným ekosystémem. Pro realizaci tohoto projektu jsem musel vytvořit komplexní návrh a implementaci architektury, webovou a mobilní aplikaci a framework pro vývoj pluginů. Jak můžete vidět na tomto schématu, architektura SOSIGI je komplexní mikroservisní řešení rozdělené do několika logických celků. V centru se nachází SOSIGI Cloud postavený na Kubernetes, který zajišťuje orchestraci všech komponent. V rámci Kubernetes klastru běží několik klíčových prvků. Konzul servery v konfiguraci Leader-Follower pro Service Discovery, Service Mesh propojící specializované mikroslužby jako Out, User, Content a Plugins, monitoring zajištěný pomocí Grafana Stacku, databázové řešení PostgreSQL s vysokou dostupností díky Patrony a Spilo, bezpečnostní komponenty včetně HashiCorp Vault a Certificate Manageru. Uživatelé přistupují k systému buď přes mobilní aplikaci vytvořenou v React Native Expo nebo přes webové rozhraní implementované v Next.js. Veškeré komunikace prochází přes Nginx a API Gateway, které směřují požadavky na příslušné mikroslužby. Pro ukládání médií a pluginů využíváme Cloudflare R2 Object Storage spolu s DNS a CDN službami. Pro zajištění spolehlivosti a výkonu systému jsem implementoval komplexní monitorovací řešení založené na nástrojích Grafana, Grafana Loki a Prometheus. Tyto nástroje poskytují detailní přehled o stavu systému, výkonu jednotlivých komponent a umožní rychlou detekci a řešení potenciálních problémů. Persistence dat je zajištěna prostřednictvím PostgreSQL a nadstavbami Spilo a Patrony. Tato kombinace poskytuje vysokou dostupnost a automatický failover v případě výpadku. Data jsou replikována mezi několika uzly, což zajišťuje jejich bezpečnost a dostupnost. Jádrem architektury je mikroservisní síť implementovaná pomocí konzulu a ASP.NET AOT. Jednotlivé mikroslužby jsou specializované na konkrétní funkce, jako je autentizace, správa uživatelů, správa obsahu nebo pluginový systém. Webová část je implementována v Next.js, což zajišťuje optimální výkon a uživatelskou zkušenost. Bezpečnost je jednou z priorit projektu. Implementovali se moderní autentizační mechanismy založené na passkeys, které eliminují potřebu tradičních hesel.
Komunikace mezi službami je zabezpečená pomocí Mutual TLS. Pro správu tajemství a šifrovacích klíčů je využíván HashiCorp Vault. Systém také podporuje vícefaktorovou autentizaci a zasílá bezpečnostní upozornění na e-mail v případě podezřelé aktivity. Zde se můžete podívat na vybrané ukázky uživatelského rozhraní. Jedním z inovativních prvků Sausage je dynamický pluginový systém, který umožňuje rozšiřování funkcionality platformy. Ukázka na obrazovce představuje demo plugin, který demonstruje možnosti systému. Pluginy mohou být instalovány, hodnoceny a spravovány přímo v aplikaci. Každý plugin má svou stránku s detaily, recenzemi a technickými informacemi. Pro vývoj pluginů jsem vytvořil specializovaný framework, který poskytuje nativní API a využívá technologii WebAssembly pro bezpečné spouštění kódu třetích stran. Framework umožňuje vývojářům vytvářet interaktivní komponenty s vlastním uživatelským rozhraním. Ukázka kódu na obrazovce demonstruje, jak lze pomocí frameworku definovat komponenty s vlastním vzhledem a chováním. Framework poskytuje JS6 podobnou syntaxi pro definici uživatelského rozhraní. Pluginy mohou být využity pro různé účely, od jednoduchých vizuálních komponent až po komplexní aplikace. Ukázka na obrazovce demonstruje plugin, který zobrazuje dynamický seznam položek. V rámci projektu se mi podařilo úspěšně implementovat návrh a architekturu systému, vytvořit webovou a mobilní aplikaci. Částečně jsem implementoval pluginový systém, který však vyžaduje další vývoj pro plnou integraci do hlavní aplikace. Správa dětí není momentálně řešena a čeká na budoucí vývoj. V budoucnu plánuji dokončit integraci pluginů do hlavní aplikace, implementovat systém pro správu dětských účtů, opravit identifikované chyby a optimalizovat výkon. Tímto bych rád uzavřel prezentaci projektu Sausage. Věřím, že jsem vám představil komplexní řešení, které adresuje současné nedostatky sociálních platform a přináší inovativní přístup k personalizaci a bezpečnosti. Děkuji vám za pozornost a čas, který jste věnovali mé prezentaci.